Tak, další interpelující je pan Jiří Sekera na hřiště na Kanínském náměstí. Já bych rád navázal na svoji interpelaci z června 2024. Jenom stručně pro připomenutí, jde o to, že městská část Praha 8 v roce 2015 dokončila revitalizaci Karlínského náměstí. V rámci něj hřiště určeného na basketbal, nicméně na zemi tohohle hřiště je povrch tvořený z pískového mletu, na kterým se basketbal hrát nedá. Jediný další hřiště pro čtvrť, v který je víc než 12 000 obyvatel, který je volně veřejně dostupný, je tohle na Invalidovně, který je svýma parametrama nedostačující a hlavně dlouhodobě zanedbaný. A připomíná spíš teorii rozbitého skla, o který tady mluví často pan Vítek. Nejbližší další hřiště jsou až na Praze 1, Praze 3, Praze 7. V Karlíně žádný další takovýhle volně veřejně dostupný hřiště nemáme. V rámci mojí interpelace jste odmítl s argumenty, že by nesouhlasili památkáři a tenhle ten zásah by byl administrativně velmi složitý, že hřiště by rušilo obyvatele okolo a že výměna povrchu by byla velmi nákladná a případně se mám pokusit na to zdroje sehnat. Proto jsem oslovil Národní památkový úřad s konzultací. Ten mi vyšel vstříc a říkal, že akorát požadují vsakování kvůli stromům a pískové barvy, aby zachovali ráz toho náměstí. Naopak nechápou, že hřiště, který je k tomuhle účelu postavený, tak nejde využívat. A vzhledem k tomu, že bylo už pro tenhle účel schválený v minulosti, tak by to neměl být administrativně zásadní problém. S těmihle požadavkama jsem oslovil firmu, která se realizací takových hřišť zabývá. Tam mi doporučila polyuretanový povrch EPDM s 11 mm vrstvou, položenou na 2 vrstvy vodopropustného asfaltu, celkem 91 mm skladba, která může být v béžové barvě RAL 1001, pískový RAL 1002, žluté kukuřičné RAL 1006, takže památkový ústav by si dokonce mohl i vybrat. A takový povrch by vůči stávajícímu povrchu naopak hluk tlumil a z jejich zkušenosti říkají, že lidi žijící v okolí hřišť si většinou stěžují spíš na nárazy míče, na oplocení, hlavně při hraní fotbalu, což tady není relevantní. Jejich cenový odhad je 2000 až 2300 korun, což krát zhruba nějakých 400 metrů čtverečních vychází na 800 až 960 tisíc korun bez daně. A když jsem rozhodil sítě po obyvatelích Karlína, momentálně mám přislíben příspěvek zhruba 500 tisíc korun přímo od soukromých donorů, z čehož bych indikoval nějaký zájem místních obyvatel. Proto bych se chtěl zeptat, jestli v tomhle kontextu už jde o nějak řešitelný problém, obzvlášť k prioritám, kdy se často mluvíte o tom, že děti nemají sportovní vyžití a tráví čas v nákupních střediscích. A jestli má případně smysl dál pokračovat v řešení tohohle tématu, nebo vidíte nějaký problém nebo bariéru, která tomu stojí v cestě. Děkuji. Děkuji za váš dotaz. V případě, že máte písemné stanovisko památkářů v této věci, mohl byste mi ho prosím poslat, protože to by samozřejmě znamenalo, že ten krok s tím hřištěm je proveditelný především přes památkáře a já se tím rád budu zabývat. Pokud máte od nich skutečně nějaké stanovisko, které se dá vzít jako relevantní, to znamená, že se k tomu vyjádřili písemně, tak budu jedině rád, pokud mi to pošlete a můžeme se nad tím zamyslet. Doplňující dotaz? Perfektní, rád vám ho dodám a ozvu se vám. Děkuji. Děkuji. Tak.